Gastroenterologie je medicínský obor zabývající se diagnostikou a léčbou onemocnění zažívacího traktu. Zabývá se nemocemi trávicí trubice, odjícnu, pořitní otvor a také nemocemi velkých žláz, tedy jater a slinivky břišní. Struktura toho celkového gastroenterologického vyšetření je následující. První a to nejdůležitější je získat od pacienta potřebné informace, získat též pacientovu důvěru, rozptýlit jeho obavy, nesmí se bát. Dobrý den. Už jsme se viděli. Známe se. Jak se na to těšíte? Mám pochyby, Už jste dospěl? Jasně, žádný problém. Posaďte se. Dále pacienta vyšetříme fyzikálně, tedy prohmatáme mu břicho, změříme mu tlak, poslechneme plíce a tak dále. Třetí jsou vyšetření laboratorní, endoskopická, ultrazvuková, rentgenová, tak jak se ten diagnostický proces u daného pacienta vyvíjí. Jdete na jaký vyšetření? Na echo a gastroskopii. A gastroskopii. A už jste u nás byla někdy? Byla. Takže nejdřív vás čeká ten ultrazvuk břicha, číslo dveře 4. Až budete mít ultrazvuk hotový, tak číslo dveře 5, tam bude ta gastroskopie. Pacient, který k nám přichází, se nejprve zastaví na kartotéce. Ta je místem, kde pacienti získávají veškeré informace, objednáváme je na jednotlivá vyšetření a také se zde pacienti hlásí při příchodu k jednotlivým výkonům. Jedním z nejdůležitějších pomocníků lékařů gastroenterologického oddělení jsou přístroje na sledování trávicí trubice, jícnu a žaludku pacienta, tedy endoskopie, nebo na sledování tlustého střeva, tedy koloskopie. V obou případech se jedná o optické zařízení s tenkou trubicí vybavenou miniaturní videokamerou, která přináší lékaři záběr do útrob pacienta a zároveň mu umožňuje provádět miniaturní odběry materiálu k dalšímu laboratornímu testování. Všechna tato vyšetření jsou prováděna ambulantně a většina pacientů je velmi dobře snáší. Před tou gastroskopií lékař i sestra s pacientem promluví, seznámí ho se způsobem místní anestezie. To znamená, že my vystříkáme dutinu ústní a hltán znecitlivujícím sprejem, který působí místní anestezii, takže se zamezí dávivému reflexu při takzvaném polikání endoskopické hadičky. Samozřejmě je to trochu nepříjemný. V třetí fázi, vlastně, kdy zasunou tu kameru, se lehce obrací žaludek, ale není to nic, co by člověk, nebo já mám pocit, že to není nic, z čeho bych měla mít strach, nebo co bych nezvládla. Už jsem na tom podruhý a šla jsem se naprosto klidná. Vezmu si pacienta zkontroluju, domluvíme se na tom, jestli dáme injekci anebo dýchací analgezii, proběhne vyšetření. Pokud je pacientovi dobře, nic se neděje, nebolí břicho, cítí se dobře, může odejít s rodinou nebo s příbuznými domů. Pro bezpečnost vás pacientů udržujeme endoskopické přístroje v dokonalé čistotě. Každé vyšetření pacienta je prováděno nově vydezinfikovaným endoskopickým přístrojem. Na rentgenovém pracovišti provádíme kombinované vyšetření rentgenové a endoskopické, vyšetření vývodných cest žlučových a slinivkových, takzvané ERCP. Výhodou je možnost především terapeutického zásahu ve žlučovém stromu. Pacient se může nebo často vyhne chirurgickému zákroku. Spolupracujeme na těchto vyšetřeních s kolegy z radiologie, s rentgenovými laboranty, s lékaři. Snažíme se, aby zákrok byl co nejméně invazivní a pacient se pokud možno mohl vyhnout náročné chirurgické operaci. Výkon patří k náročnějším výkonům a my mu pacientovi pro jeho uklidnění dáváme na začátku injekci, která uklidní jeho a samozřejmě se ho snažíme i uklidnit slovně po dobu celého výkonu. Orientačně bychom mohli uvést, že počet výkonů se pohybuje u gastroskopií kolem 2000, u koloskopií kolem 1200, u ultrazvuku břicha více než 5500 za rok, u RCP 250 až 300 výkonů. Dalším bodem je stanovení diagnózy, dalším je léčba, terapie, ať již tedy pomocí léků nebo operací nebo něčeho jiného. No a posledním bodem tohoto celkového vyšetření je otázka prevence. Preventivní vyšetření nebo preventivní přístupy jsou nesmírně důležité. Pokud pacient se prevenci nebrání, jsme schopni zachytit onemocnění v včasných stádiích a jeho léčba je mnohem nadějnější nebo vyléčení je mnohem snadnější, než pokud pacient přijde
již v pokročilém stádiu choroby. Nemoci zažívacího traktu jsou jedny z nejčastějších obtíží, které současnou populaci postihují. A jak se pacienti cítí? Táborská nemocnice pro mě jako pro pacienta jsem tu velmi spokojená. Dobrý přístup lékařů i sester. Jsem spokojená, mě dělá vyšetření to první a nemám žádný problém, jako myslím si, že to proběhlo všechno hladce, že je pan doktor šikovný. Personál, jak lékařský, tak sesterský, je, troufám si říci, špičkový. Pracují zde lékaři starší, pracují zde lékaři, dejme tomu, středního věku. Ohledně sesterského personálu si myslím, že endoskopické sestry vždy patřily mezi elitu sesterskou, jsou zcela kvalifikovány, vyškoleny pro různé metody, jsou velmi dobře kvalifikováni jak lékaři, tak sestry, nejenom odborně, ale i lidsky. Naším cílem musí být léčit pacienta ve všech úrovních, tedy nejenom v té úrovni tělesné, ale také i porozumět pacientovi v úrovni psychické. Velmi mnoho zažívacích obtíží má původ psychické rozladě a podobně a bylo by velkou chybou tuto okolnost opomíjet. Abyste se v naší nemocnici cítili lépe a aby se nám vzájemně lépe spolupracovalo, připravili jsme pro vás anketu. Je anonymní a lístky s otázkami najdete na řadě míst v areálu nemocnice. Chceme vědět, jak jste se na oddělení cítili a co byste zlepšili. Anketní lístky vedení nemocnice pravidelně vyhodnocuje a podněty ke změnám předává na jednotlivá oddělení.